Tak my jsme začali někdy před 6 lety. Z doby tenhle baráček to bylo jenom pár řetězů a vlastně během let se nám to takhle trošku zvrtlo a už to děláme ve větším. Je to od roku 2019 jsme vlastně otevřeli brány veřejnosti, začali jsme pouštět lidi dovnitř, aby se také mohli podívat. A co nás k tomu vedlo vlastně, mě to baví a manžel už musí. Takže letos tady máme nějakých 269 509 ledžároviček, přes 6 km metru čisté svítící délky k řetězu, přes 2,5 km přívodních kabelů k řetězu, 586 zásuvek, 8x máme přepětivou ochranu k tomu, chytrý zásuvky, jich je asi 9, a 363 ovládacích modulů. Většinou začínáme chystat někdy během září a máme to jen tak do toho prvního adventu.